Tak mám to ukazovat v kostce. OK. A je. Čau ty lidi, dneska si budeme povídat o tom, jak nabrat sílu. Takže kdo jede objemy, já nemusíte vůbec sledovat. Takže, co tu vidíte? Je to v podstatě prilepinová tabulka, od které se vlastně odvozuje všechno zakládané na silových trénincích. Proč prilepinová? Protože prilepin byl, myslím, ruský nějaký coach, nějaký velice uznávaný, myslím, že v 70. letech měl tisíce powerlifterů a podobných, ale to jen tak na úvod, abyste viděli, what to go. A v podstatě každý dnešní silový trénink je odvozen od tady té tabulky. Tak pojďme si o tom něco povědět. V podstatě, co tu máme? Maximálka z vašeho jednoho opakování, kolik by se mělo zvládnout při těchto procentech, a celkový opakování za celou tréninkovou jednotku, což znamená, že vlastně násobíme sety krát opakování. Jo? Třeba 5x5. 25. A optimální, co byste se měli snažit jakoby dodržet, co je tak jakože optimální. A možná si říkáte, proč bych měl jako se řídit něčím tady tím? No, protože z dlouhodobého hlediska, když teda budete moct makat naplno furt, tak časem si odvaříte nervový systém. A to nechceme, že ano? Například silový program 5x5, jo? Na sílu, když si vynásobíme sety a opakování 5x5, 25. Prást. Easy. A proč se o tomhle vůbec bavíme? No, protože když pochopíme tuhle tabulku, tak si budeme moct potom sestrojit vlastní silový trénink a celkově jakýkoliv další, protože od tohohle se odvíjí ta spousta halda tréninků, co můžete najít na netu, jo? Potom bude následovat další video, kde to vidím všude možně, jak se kluci ptají, kolik mám dělat setů, kolik mám opakování, jaký přestávky, tím se budeme zabývat v dalším videu. Jo? Takže základ tady. Takže čas od času člověk potřebuje deload week, takový ten lehčí týden, neboli deload, deload, ne, jakkoliv. Tak to se pohybujete na nižších procentech, tudíž to spadá, dejme tomu, do téhle a téhle kategorie, kde prostě děláme 3 až 6 opakování, což je takový jednoduchý, jo, po 70% maxima, jo, takový plážo, odpočinkový týden. Jo, většina tady těch silových tréninků se vlastně pohybuje tady v této kategorii, kdy je procentuálně trošku vyšší nálož nebo váhy, jo, aby tam byl ten objem práce, jo, opakování, a pak jednou za, dejme tomu, 12 týdnů, což tady potom vysvětlím, se vyzkouší 90% plus, až teda se dostane k tý jednomu opakování maximálnímu. Jo. Potom je to další druh lidí, kteří prostě furt valí tady 90 plus, jo, snaží se každý trénink prostě na těch více kolobovkách, jo, furt maká, zlepšovat se a to, což vlastně v důsledku z dlouhého hlediska se ochuzí o sílu a, jak jsem zmínil, nervový systém přepálí nervový systém vlastně, že? Co jsem to chtěl říct? Sakra, chcou chcát. A jinak v podstatě takovýhle skládání tréninku na západě, jako Amerika a podobně, se to trenéři dělali tak, že docela často dávali svým svěřencům, dejme tomu, aby hitovali tady 90% plus. Ale na druhé straně, tady ten prilepin, a.k.a. v Rusku a tak, to měli rozdělený na menší cykly, což je tady příklad mikrocyklu, který vám hned vysvětlím, a je to rozdělené na 12 týdnů, po kterých se vlastně zkusí ta maximálka. Vezmeme si někoho, kdo má třeba maximálku na tahu 230 kg. Chtěl by si ji vylepšit. Jak na to? Samozřejmě začne
hluboko pod 70% maxima, což nám v první týden dává 110 kg. 5x5, 5 setů, 5 opakování. Jo, jednoduchý, pak tak zase 4x5, jednoduchý, krát jedna a podobně. A vlastně naším cílem je z dlouhodobého hlediska si udržet sílu a i v podstatě techniku, cviku. Takže zpět k našemu příkladu. Týpek 230 kg na tvítách bude se pohybovat v tréninku v tady těchto kategoriích a vlastně postupně s dobrou technikou se bude posouvat až na 12. týden, kdy dá skoro svoji maximálku, ale dá ji dvakrát po jednom, což znamená, že nebo relativně by to udělalo novou maximálku, od které se to bude odvíjet nebo vypočítávat. A kdyby chtěl člověk znova zase nabrat sílu, tak by tento jakoby mikrocyklus mohl rozjet znova s tím, že by samozřejmě maximálka by tady na konci byla zvýšená, to je jasný, že jo, vidíme. A s tím, že by vlastně každý týden si trošku přidal na váze, jo, a tak postupoval, jo, a tak dále, a tak dále. Vlastně, když se bavíme o síle, o silových trénincích, tak je tady toho strašně hodně. Ale pro základ tady prioritová tabulka, jo, tréninky, takže snad tohle je spíš informativní, jak ať lidi vidí, nebo ať vidíte vlastně, jak se to dělá, píše a podobně. Kdyby vás něco zajímalo dalšího, nebo něco k tomuhle, co jsem možná i zapomněl, jo, tak do komentů, nebo další témata na videa, nebo jestli mě chcete vidět, jak tady pobíhám, sprintu a podobně, dejte mi vědět. LG out.